Takže já zdravím všechny, kdo klikli na tohle video, já jsem Peso a vítám vás u dalšího dílu ze hry F1 23, a dneska se podíváme na to, jak si nastavit hru tak, aby jela dobře, abyste byli o něco rychlejší možná i a tak dále, tak jak to prostě mám nastavené já, jakožto v podstatě jezdec e-sport, dejme tomu, takže jo, můžeme se na to rovnou vrhnout. Tak a už jsme tady ve hře. Mám tady několik nastavení, já asi začnu od těch nejdůležitějších, dejme tomu. A nacházíme se v time trialu, takže tady máme třeba time trial settings a takové věci. Ale to je jedno, takže začneme. Asisty. Jak jistě všichni víte, používám Elite. To znamená, mám úplně všechno vyplé. Úplně všechno, zkrátka zpomaluje vás... asi cokoliv, možná ABS, tady tohleto vás trošičku zrychlí, když si ho zapnete, ale není to úplně ideální, hlavně s tím nemůžete jezdit ty největší ligy, takže všechno vypnuté. A samozřejmě, pokud chcete být rychlejší, tak doporučuju si tohleto všechno vypnout, a jestli budete chtít, tak napište teďka do komentářů, můžu natočit videa, jak se to naučit bez ztratilých těch asistentů jezdit. Je to za mě důležité a hlavně je to potom větší sranda, když se naučíte takhle jezdit bez asistentů. Takže tak. Tak, jako další tady máme time trial settings, které se samozřejmě týkají pouze time trialu, a tady to je dost jednoduché, mám zde všechno vyplé. Možná bych doporučil zapnout si tady personal best telemetry mode, kdy můžete vidět svoji čáru nebo svoji závodní stopu, kterou jste provedli při svém nejlepším pokusu v time trialu, a podle toho se můžete trochu zlepšit, vidět tam něco třeba nebo tak. Veškeré ghosty tady mám vyplé, protože mi to zkrátka ruší a taky bych to asi doporučil, ale samozřejmě je to o vašich preferencích. Jsem tak jako celé tady tohleto video o settings. Tak, poté tady máme Rules and Flux a Simulation Settings, tady tohleto popíšu až dále, až si budu nastavovat Grand Prix mod při tréninku, který tady rovnou uvedu. Ale jako další máme Camera Customization. Velice zajímavé a myslím si, že pro mě je, řekl bych, důležité, a řekl bych i pro hodně lidí. Tento rok používám TV pod offset, to znamená, že zprvu je ta kamera posunutá na jednu stranu. To znamená, je důležité dát si tady na ten lateral na minus 12, ať tu kameru máte hezky na středu. No a samozřejmě field of view minus 12, tak dále, můžete si tady tohleto skopírovat. Důležité za mě kamera shake dát si na nulu, ať se vám to neklepe, protože to je dost distracting, anglické slovo, nevím, české slovo, bohužel. A nebo můžete taky používat tenhle ten TV pod. Hlavní rozdíl mezi TV pod a TV pod offset je ten, že když se díváte dozadu, tak TV pod offset tam má úplně jinou kameru než právě TV pod samotný, takže jo. Za mě je TV pod offset lepší, plus ještě se tolik nehybe ta kamera, mi přijde. Ale je to zase celé o preferencích, trochu si to vyzkoušejte. Takhle to mám nastavené a samozřejmě to mám na global nastaveno na úplně všechny auta, ne pouze tady na tenhle ten Aston Martin. Tak, jako další tady mám on-screen display. Tady asi opět není to důležitého, mám tady na kilometry za hodinu nastavené. Jo, důležité je track map, dát si to na full track map, protože poté můžete vlevo dole vidět vlastně celou trať a můžete tak odhadnout, jestli vám někdo v kvalifikaci třeba nevěde. Jestli někomu nevědete do rychlého kola teda, a musíte si na to dát pozor. Jinak to tady ještě driver text mám zapnuté, proximity error, to se všechno dá jakoby vypnout, záleží jak to. Mám vypnutý virtual rearview mirror, opět mě to docela rušilo, a ten to zrcátko nahoře se nedá vůbec nějak změnit, nějaké to field of view nebo tak vůbec, takže tohle to si nechávám vypnuté. A taky velice důležitá věc, permanent session timer, kdy vy vlastně vidíte celou dobu vpravo nahoře, kolik vám zbývá času do konce kvalifikace, a můžete taky odhadovat na trati co a jak. Poté tady ještě máme tohleto OSD customization, které které má každý jinak, tady asi nemůžu nějak popsat, jak je co.
A možná jedna důležitá věc, že v kvalifikaci vidíte vlevo nahoře, že mám úplně doleva nahoru posunutou tu tabulku a tak, protože ona je defaultně níž a je větší. A poté nevidíte do některých Apexů, některých zatáček, třeba v 10. zatáčce prostě nevidíte, kam jedete, takže je důležité si to posunout doleva nahoru, ale opět tohle to je celé jenom o vašich preferencích a udělejte si to tak, jak vám to vyhovuje. Samozřejmě, musíte si to vyzkoušet. Tak, jako další tady máme obecně force feedback a nastavení volantu. Já používám základnu TSP Racer a na něm ten add-on formulový opět od Trasmasteru a od Ferrari z roku 2012, myslím, nebo 2011, teďka to je jedno. A tady se asi nedá nic co říct, protože prostě nepoznáte, jaké ty tlačítka jsou, takže tohle je opět o vašich preferencích. Nemám nějak nic speciálně nabindované, dá se tady použít třeba změna něčeho. Jo, tady tohleto jsem používal kdysi, ještě na 22, ne, na 2020, takže to už je 3 roky zpátky, wow. Že jsem měl nabindovaný brake bias increase na některých tlačítkách, ale teď už to vůbec nepoužívám zkrátka. Ale pokud máte Fanatec, tak je to docela dobré, protože tam je strašně moc tlačítek a je dobré to využít. No, tady je ale důležitý calibration a force feedback. Tenhle ten steering rate, to se týká, myslím si, pouze kontroleru, teď si nejsem jistý, nikdy jsem na něm nebyl. Když tady mám všechno na nulu. Úplně bych nedoporučoval si hrát se steering saturation, throttle saturation a brake saturation, protože to vám pak trochu se tak změní, nebo z toho linearity, ale občas je důležité mít zapnout tady tuhle tu brake dead zone, teda moje pedály fungují docela dobře, takže to mít zapnuté nemusím, ale občas, nebo dost často, hlavně na fanatecích se stává, že tu brzdu jenom trochu mačkáte a občas se i stává, že ta brzda brzdí sama, i když na ní vůbec nešáte, takže když dáte tady tohleto, tak zkrátka se ta hra nezaznamenává ten takový ten prvotní zmáčknutí, dejme tomu, takže brake set dead zone na pětku, jinak bych si tady s tím úplně nehrál. Já mám každopádně všechno nastaveno na nulu. Vibration and force feedback, tohleto se týká pouze TSPC Raceru, mého volantu, protože každý volant to má úplně jinak. Viděl jsem, že dost lidí má vypnuto tady tohleto on-track effects, rumble strip effects, off-track effects, tohleto bych si celé vypnul. Wheel damper je pouze čistě tuhost toho volantu, ono stavěno pouze na 5, no a vibration force speed má docela dost, 113. A wheel rotation taky docela zajímavé, doporučuji mít trochu níž než 360, jezdí se mi s tím trochu lépe, to auto je potom lépe prostě to auto reaguje. No a mám to nastaveno na 320. No a když už jsme i u těch obecných force feedbackích a takových věcích, tak se rovnou koukneme, jak mám nastavený volant v softwaru, teda s masterovském. Tu rotaci tady mám stejnou jako ve hře, jinak asi tady nic moc neuvidíme. Každopádně gain settings, mám všechno úplně na 100, až na tady tenhle ten boost, constant boost spring. Když jsem si to zapl, tak už to bylo moc tuhé, bylo to takové, úplně jsem se s tím necítil dobře zkrátka. Takže tohle to mám na off, každopádně veškeré takhle ty věci mám na 100, ať úplně krásně cítím veškeré oversteery a podobné věci. Jako další tady máme nastavení grafiky. Tady opět záleží, jak to máte od monitoru, gamma adjustment, zkrátka jak moc ta obrazovka je přesvícená nebo není. Mám to nastaveno na 110, asi není tady nic co řešit. Motion blur, důležité, doporučuji film na 0. Zkrátka je to méně distracting, jak se říká. Standing animation on, někteří jezdci, nebo spíš některý jediný, kterou znam, byl James Baldwin, ještě tak 3 roky zpátky, kdy on to používal off, vlastně znamená, že se vám nehýbe ten volant, který máte dole. Ale jinak bych to asi nějak neřešil. Veškeré advanced setup mám nastavené na low, protože zkrátka mám low end PC docela. A jediná důležitá věc tady je weather effects, kterou bych si dal na low za každých podmínek, protože když si to dáte na low, tak můžete vidět krásně v dešti před sebe, že tam v podstatě není viditelný ten spray z těch aut, takže za mě velice důležité weather effects mít na low.
Pokud se ještě na videomod, tady je extrémně, extrémně důležitá věc, pokud chcete zrychlit, musíte jezdit na 60 fps. Zkrátka ten bug je stále ve hře, mohli jste to už možná vidět v minulých hrách. Funguje to tak, že když jedete na 60 fps, tak zkrátka to auto tolik neodskakuje na obrubnících a ty obrubníky jsou málo výrazné, dejme tomu v té jízdě, a je to samozřejmě rychlejší. To dává smysl. V-Sync mám na off, V-Sync teda na 2, tohle to mám zkrátka nastaveno tak, aby mi ta hra jela dobře, takže pokud máte taky low-end PC, tak si to doporučuji nastavit takhle, tenhle ten filtering mít taky na dvakrát, tohle to si nedávat úplně na low, protože pak to vypadá úplně strašně, no a sharpness to. Dynamic Resolution Off, tady asi není nic co. Tohle to je zkrátka něco, co se týká pouze low-end počítačů, to znamená těch, co mají horší ty komponenty. Tak jako další audio settings, opět tady asi není moc co jediné, tak co mám stlumenou trochu hudbu. Ještě tady tohleto speaker type si dejte zkrátka, jak jezdíte, pokud jezdíte na repráci, kde je tam speaker, nebo soundbar, nebo co tam je. Pokud jezdíte na sluchátka, jako já, jdete si tam headphones. Ještě engineer ducking bych si dal úplně na off. Tohleto je, když do vás mluví Jeff, nebo teďka Mark, nebo jak se jmenuje ten engineer, takže se trochu stlumí motor auta a tak, a to já nechci. Takže tohleto mám na off. Audio simulation kvality bych doporučil na ultra low, protože když jste to měli trochu výš, tak potom se mohl bugovat ten zvuk docela dost, takže doporučuji ultra low. No a ještě tady bych mohl změnit třeba upshift tone, který když si zapnete, tak vám to pípne, když máte zařadit. Někteří jezdci to myslím mají dokonce ve reálných formulových vozech, takže to je docela zajímavé, ale já to mám na off. Ještě tady v multiplayeru, zapněte si prosím push to talk, ať tam nemluvíte nějaké blbosti, když jste v multiplayer lobby, no ale jinak. Ještě tady radio verbosity, si dejte responses only, ať vám Jeff uprostřed kvalifikačního kola neřekne, že vám třeba zbývá jedno kolo paliva dokonce. To znamená, když vydáte responses only, tak vám prostě Jeff nebude sám od sebe mluvit a bude vám pouze odpovídat, když se na něco zeptáte. No a takže jo, takže takhle jako audio settings. Tak pak už tady máme jenom takové drobnosti, tohle to vůbec nepoužívám, takže na tohle to se ani dívat nebudem. Telemetry settings si musíte nastavit každý sám, tady tuhle tu iPinu a tak dále, takže to taky nebudu řešit, jenom když máte your telemetry na restricted, tak zkrátka ostatní neuvidí vaši telemetry, co ji používají. Ale jinak accessibility options mám nastaveno, takže subtitles na off, jinak opět tady není nic, co moc řešit, vzhledem k tomu, že třeba nejsem barvoslepý nebo tak. Ale pokud jste barvoslepý, tak tady můžete nastavit třeba color blind mode. To je vlastně jízdní stopy, ta racing line, jedno z těch asistů. No a její music mám nastavenou na soundtrack, protože zkrátka ty písničky jsou dost dobré. I v minulé hře to byla, řekl bych, nejlepší součást celé té hry. Ten soundtrack, takže tady tohle mám zapnuté na soundtrack, ale pozor, pokud natačíte YouTube videa nebo něco, tak si to vypněte, protože jak dostanete copyright strike nebo tak něco. No a ještě jsme tady u nastavení, když jdu trénovat v Grand Prix modu, asi si tady už jsme se dívali, všechno mám na Elite zapnuté, difficulty 95, zkrátka ať mě ty AIčka nepředjíždí nebo tak. Weekend structure mám nastaveno většinou na short a long, tak zkrátka tak, jak je každý ligový závod. Do Challengers, když jsem jezdil, tak jsem třeba trénoval na full, protože zkrátka ta kvalifikace byla full. A ten grip v Q1, Q2, Q3 je úplně jiný než právě v short qualifying, takže na tohle to pozor, ale jinak běžně používám short. Simulation settings, tady to mám nastaveno zkrátka tak, jak by to mělo být, až to, že car damage mám na off, kolize mám vypnuté, aby mi ty AIčka nějak nebránili, když je třeba dojedu nebo tak. Ale jinak tady asi není moc co řešit. Rules and flags, důležité, když trénujete, mějte tohleto nastaveno na corner cutting only, protože když se otočíte, tak vás to nediskvalifikuje a takhle můžete ušetřit dost času v té session, která trvá jenom 18 minut, znamená, že se v podstatě zbavíte toho inlapu a už je, pokud jste netrénovali, tak jste to asi viděli. Jinak park fermy off, tady asi není moc co řešit. Weather and time of the day, na clear,
realistic. Opět, není moc co řešit, no a jo, tohle to by bylo asi všechno k nastavení. Já děkuju, že jste se dívali, snad jsem vám aspoň trošku pomohl, napište do komentářů, co bych měl zlepšit nebo tak, no a jo, uvidíme se, doufám, příští týden opět u nějakého dalšího videa. Já jsem Lpeso a naschledanou.